Čepicu si dám, ať nemrznou uši, tak, je ptáček. Co ti děje? Pojď sem, potichu hlavně. Počkej, není problém. Pššt, debile! Ah, Ježiš, ne, ptáček uletěl. To je uletěl pták. Kam letí? Vidíš, co jsi udělal? Vidím, no. Víš, že ukazovat, je slušné. Strom, ty, A čím? Já? strom. Aha. Strom. Mám nápad, pojď, pomůžeš mi, dáme budku. Okay. Takže, do skříně se podíváme, tam je hodně věcí. Tak. Tak, mám tu košík nějaký, tak moje koti, klobouček si vezmu, triktýrek, no to nic není, tak klobouček si nechám a kastrol si vezmu, už tam mám chleba, nevadí. Co tam hledáš tak dlouho? Struha, belík, tak co ještě, pílu, jasné. Tak co je? Mám to dřevo. No. Tak pojď. No, tak. Tady je tu Naměř to. měřím. Ty stejně jak jsem dělal na nákresy, jak když jsem byl ještě elektrikář. Tvá. No, tak nastartuju to. Kurv. Tak. Je tam benzín? Je tam sucho, no. No tak tam na listovicu od dědy. Dám trichtýrek, dám tam pálenku domácí. Tak. Tak, počkej, to připravím. Tak. Děkuju. Cvak. Zase to nefitne. No, tak jedem. Tak, je to. Kaž. Tak, jedu. Pojď, tam stopínek, ať nejsou tak nízko. A Tak. to nějak tam vejde. Tak vidíš, dobře. Hlavně tak Takhle? a takhle. Jo, já chápu takhle. Prostě opatrný, jo. Takže na startu fík. Maxi, pes. A co spo... To je můj... Ty jsi rozbil můj stůl. No, to není tvůj stůl. Ty. Jako... Co? Já jsem... No. Já to vyseru, prdele. Prosím, nedělej bordel. Ty vole. Ne. Když jsem tu čepicu, ty zmrde. Já se na tebe... Já ten stůl skládal 3 dny. Ne. Ne, Pěkně. Chytej, vole. No, Na. Promiň. Tak, takhle. Chytej. Na. Děkuju. Nestíháš, co? Stíhám, nechně prosím, oblížím mi hlavně. Tak, dobrý. Tak. Jo, tak. Souklidně, mám počítal jsem do 15. 1:15. Víš? Vidíš? No, Je to hezký, že? je pěkná, no. Děkuju. Tak Tam jdeme. jdem. No, ale jako... Já jsem takový trochu malinký, no. Nebo něco bednu. Ty vole, máš sílu, ty jsi Další. Jsi fotbalista. Tak. Vysadíš mě? No, Tak a tebe. vidíš. No, tady máš. Pich. No, tady máš budku. Díky. Tak. Tady mi co nesedí na té budce. Ještě nevím. Jsi v pořádku? Moje No. bedny. A mám chlast dovnitř. Tak dobrý, takhle. No. Tak. Dobrý, Nebudu se jde. schovat. Šikovnej seš. Tak. Tak, počkej. Letí ptáček. Tak. Že by? Jo, pojď sem. Ty vole, takhle dá. Tady máš budku. Víš, že takhle zvířata nefungují. Ale pojď sem. Ty jsi tichučko, vole. Proč? Tak co, myslíš, tady už je? Já si myslím, že ne. A na té To je budce mi co špatně nesedí. asi. Do prdele. To není bydýlko, do prdele. Pojď sem. Podívej se. Je tam díra. No není. No, a je tam bydlo. Taky ne. Já to No vidíš, nestavil. no. To stavil ty tu budku. Ježíš, ty jsi vůl. No tak já proto zase běžím. Takže To jedna. stavím jak Lego, ty jedna. vole, tady, no pojď. Dobrý, dík. Vyvrtám to tam. Tak. No. Dobrý, ne? To Tak stačí. jsi debil. Ne, tak Na. O, kuřítko. Co Ne. s tím jako mám dělat? Jak když ten pták tam vleze? No tak jo. Je. Pomož mě. To, Ku. vysvětli mi. No. Proč to tam dával? Myslím, že se jako prořežu. Takže, ty Mixer. Ano, od Horsta Fuxe. Aha, no tak to chápu. Tak, dívej. A pak tady ho zaplyne. Takže říkal, že to rozdrtí i cement. Ty vám je opravdu.
Ty vole. Tak aspoň to funguje od něho. Já mu nevěřím. No, No teď to bydílko udělám, tak hot. je moje hrábě. Nestěžuj si. Jsem taky zabral od Horsta Fuchse. No, dobrý. Ale furt je máme, jenom kratší. No jo, ale jako... No, tak Musí doufám, budeš že už hrabat to ty. bude fungovat. Mu nevěřím. Tak. A, letí už? Možná. A, vidíš? Vidíš? A už Ty vole, letí, už letí, už jo, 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 jo. A, ježmar. Ty vole, už se těším, já jsem měl Chov se, počkat. chov se. Myslíš, Že že to je? letí? Myslíš, že tam je? Není. Už prostě není? Počkej, no, Myslíš, že třeba nějaké štěpetání, vole? nevím. Tak Tam vidíš. je furt, co je? Ne. Já myslím, že soused má lepší bílko, vole. Čiže? Já se to vysedu, já nevím. Víš co? já Už taky ne. jako začíná mít hlad aj docela. No, mám nápad. Ty Dobrý, vole. pojď sem. Co ti napadlo? Co jsi šrtovalo v té kebuli? Vidíš? Je, Stoleček. jsi posral, ne? Ne? Jej. To je chytré. Jak pustota. Buch. Buch, buch, No. Ještě z druhé strany, prosím tě. buch. Přink. Tak, míčko. Talířek. Naliju míčko. Vysvětlíš Dám mi, klobásku. mám na tebe jednu velkou otázku. Lákavé ptáka nebo mě? Tak a. Podívej. Vidíš? No jo, já mám Tady, tak. už letí. Dobrý. Už se nemůžu čekat, Se kurva. schovat, se pojď schovat. Jo, už jdu. Tak. Myslíš, že to nalákalo? Jako, lákáme vlaštovku, ne? Zasraného orla do prdele. Schovat se, kurva. Tak už letí. Já si myslím, že ptáka mlítěm a klobáskou Ale tak nepřilákáš. teď tam je jídlo, more. Už nevím. Nevím, Ty je ale... jaký pavouček tady, pojď sem. Au! Co Zmrde! děláš? Nekousu pavouk. Stoleček. No a máš mi máma, tak pojď za mnou, pojď za mnou. No, tak jo, Tak, ty máš koš, ty vokosa karnuka. Tak. ty máš cíhle, cíhle, Ty vole. cíhle, tak, Oh, tak zavřu, vezmu tady balíček, kaž počinu kýble, no lopatu. dobrý, Jem. tak, vezmu tady celou skříň, kurva, Ne, Tak. to jsem taky stavěl 3 dny. no ty jedno, vezmu tady koště za bariko dveře. Jak super stavitel, ty Ty jsi jsi. vzal tu maltu? Já jsem speciální člověk, já mám maltu po psách. Dobrý. To je lepší Dobrý. buřek stavitel. Stoleček jsem vzal. Ty vole. Ty, Pardon, ještě. Ah, na tým klíčku, ha? já tě nesnáším za ten stůl. No, Ty jídlo, vole. jsem uvařit do těch. No výborně. Teď ty balíček. Co tam asi bude? Uvidíš. Je tam bomba! Ne, já si stranu. Pojď, potichučku. Už tam je. Řešíš ptáčka. Dobrý. Jo. To. Dělal jsem na tebe prank. Tak tam není. To je gramofon. Ale do píče. Haha. Co tě napadlo, co? A to je jedno. A nic. Ptáček jako Já to ptáček. zesílím. Tak. Dobrý, ne. A ten míst, ne? Tak dobrou chutí přeji. Tak. A ten míst. Tak. A to ještě na tu správcovou? No, protože zemřela. Jo, tak se můžu nastěhovat zpátky, ne?